Nazdárek, zdárek, já jsem Morlox a je tu další díl z hry Minecraft na serveru Český Pařan. A v dnešním díle trošku zarovnáme tamhle, už jsem tam trošku vykácel pár stromů, ale aby jsme si připravili to místo na tu farmu a potom jsme se vydali do nějaký jeskyňky, jelikož a protože chci jít do toho nedru. Už mám tady připravený křeslo, nebo respektive flint. A co to tady máme? A půjdeme teda do nějaký té jeskyně, potřebuji diamanty, to asi tak nejdůležitější věc. Tady mám nějaký iron ještě, co jsme vypálili, takže si vyrobím jeden kyblík. A dodělám si brnko, to je za prvá věc, kterou chci tady udělat. Dále si ještě udělám jednu sekeru a krumpáče by měl být v pohodě. Takže už jsme full, máme full brnění, což je super. A nechám si tady to ryby náhodou pro pochodně a taky si vezmu takhle ještě těch 5 steaků a vrhneme se teda do toho. Doufám, že najdeme nějakou jeskyni blízko, nechci se chodit někam daleko. Tak, ta voda se nám tam krásně. My jsme ji nevylili náhodou. A taky asi možná to zrovna teď nebudu. Nechám to možná jako na to. Nechám to jako možná za kamerou, protože zase bude lepší. Už tady mám i rezidenci, můžete si všimnout, Morloxová farma. Takže bychom ji tam příští díle udělali. Dal bych tam možná nějaký ten timelapse. Tady máme hned i první jeskyni. Doufám, že na první trip dáme něco a hned si tady teda vezmeme nějaký uhlí, protože nemáme absolutně moc pochodní. A ještě si tady upravím jednu věcičku, jelikož mám takhle blbě repráky udělaný a kabel mi tady od nich vede vlastně okolo ruky a když se o něj zavadím ten kabel, tak mi to strašně dělá blbý zvuky. Doufám, to nebylo nějak slyšet. Krumpáče máme dva, jak jste si mohli všimnout, takže s krumpáčem problém nebude. Nějaké teď 10 hodin, je tady 20 lidí ještě, takže si myslím, že je docela dobrý. A hned železo. A myslím, že už nás creeper vlastně zabít nemůže, už máme vlastně full brnění, takže by nás ani odbouch neměl by nás odbouchnout. Jinak zítra, nevím kdy tohle video vyjde, ale nejspíš zítra, takže po tomto videu vyjde Shakes and Fidget, další let's play. Pořadí již 20. takže jubilejní 20. díl. Jinak taky bych rád zmínil, že teda ten speciál bude. Informace se dozvíte v týdeňáku ve čtvrtek nebo pátek, ale spíš ve čtvrtek, pátek. A taky ještě natočím pozvánku na mini livestream ze Shakea a nevím ještě jakou hru natočím, to co prostě půjde. Tak, první krumpáč nám hrupnu. Což nevadí, máme ještě docela dost. Tak, pochodně už taky máme, takže máme úplně všecko, tady ještě nějaký bloky na podezdívku, nebo bychom se potřebovali někam dostat. Tyjo, dneska budeme docela mít dost ironu, koukám. A já to tady radši osvětlím a potom to budu těžit. Ještě by se nám tam něco spavlo. A byl by asi problém. Tak, vykopeme i tohle uhlí, protože si myslím, že to je docela v pohodě mít nějakou tu zásobu. A asi tenhle díl nazvu Jeskyňováníčko, takový můj název. No jinak venku už je noc, ale můžete vidět, jak to je úplně vysekaný. To můžete úplně vidět, ne? Jak okolo jsou ty stromy, a jenom tam, jak je to osvětlení, tak tam vůbec stromy nejsou. Takový docela. Tady. Myslím, že ty potvory spavnou všude. To mi jako se říct, že to tady bude končit. O, že se to tady rozvádí, pozor. Neříkej, že jenom jedno železo. Tak jo, jedno železo, okej.
Jo, ještě by k tomu chyběl, kdyby jsme našli spawner. To by bylo úplně krásné, já už ale myslím, že nemůžu si vytvořit žádný rezidence. Jo, dvě rezidence, ale já teď hodně hlasuju pro tenhle server, jelikož chci si koupit buď teda rezidence navíc. To se ještě tady zeptám admina, jestli tady bude po natáčení, teď to tady nebudu nějak rozvádět. Ale možná jsem si koupil rezidenci navíc určitě. Protože když jsme třeba našli spawner, tak to taky musíme dát rezidenci, protože by nám to někdo rozbil určitě. Jak je normálně zvykem. Jinak dneska bych se chtěl pochlubit, ale to asi dám do týdeňáku. Jsme byli na normální výšce na kole ze začátku. Klasicky jsme jeli k jedné vlakové stanici. Tady co je blízko asi 2 kiláky, jo, to možná, no 2 kiláky je. A potom jsme si řekli, že pojedeme vlastně dál. A skončilo to tak, že jsme dojeli někam docela daleko, to už bylo tak 5 kiláků, takže už máme 7 kiláků. A potom to skončilo tak, že jsme ještě jeli dál a dohromady jsme si za ten den najeli 20 kiláků, takže vyjeli jsme ve 3, vrátili jsme se až v 7, takže to bylo docela krutý a už to nikdy nepojedu, protože to jsem se fakt nadřel. Ale vždy jsme nejeli vůbec ani po žádný cestě, to fakt byl offroading prostě. A už to fakt nikdy nechci jet. To prostě bylo přes takový strašně, strašně blbej terén to bylo. Tyjo, dneska toho železa bude mít. Na to, že to je první jeskyně, první trip, tak to je docela dobrý. To bude jako docela hodně dobrý. Tady ještě máme železo, tyjo. Ale vidíte, že už to tady končí, to mě mrzí docela. Myslel jsem, že to tady bude pokračovat, ať si trošku ještě užijem vlastně. Ale jak můžete vidět, tak nic tady už není. Tady se zase vrátíme, trošku si pospíšíme, ať se ještě můžeme kouknout do nějaký ty jeskyně, ať to není jenom takhle. Takhle jenom malý jeskyňováníčko. Popřípadně bych to jeskyňováníčko neudělal na 2 party, ale jako, že bych ještě v příštím díle na začátku třeba jsme se koukli do nějaký jeskyně, protože 2 party to je docela nepřehledný, protože já tu miniaturu neopravuju a někdo si řekne, že 2x4 díl, ale potom si všimne, že to je vlastně, my jsme odsaď, jo, odsaď jsme přišli, my jsme tady spadli vlastně. A teď se budeme muset vypořádat i samozřejmě s potvorama. Jedna z dalších věcí v Minecraftu, co vás může zabít, jsou právě potvory, ale tím tady žádný nejsou. Ovce tady přežívají, což je super, určitě si je vezmeme příští díl, jak budeme dělat tu farmu. No jo, zívám, to jsou takový ty chvilkový pauzy, minuta ticha. Strašný. Ty jo, ovce, nejděs mě. Hele, Extreme Hills, jo. No, to zase bych tam neraz šel, protože Extreme Hills nemám rád. Vlastně kvůli zmrzlině jsme tam šli vlastně. Teď jeden komentář se objevil pod videem Zmrzlina v Minecraftu. To bylo tak, že ten dotyčnej si asi myslel, že to opravdu v Minecraftu je, ale ve videu jsem říkal, že to je pouze na tomto serveru a v komentářích jsem to jenom potvrdil. Oh, ne. Výborně, tak pozor. Tenhle díl jen tak neskončí. Tenhle díl jen tak neskončí, uděláme si to takhle. Je to velice bezpečnější. A máme tady opuštěné doly, ty brďo. Opuštěné doly, to je krása. Opravdu to jsem nečekal, že tady v té trhlině něco takového bude. Já si takhle rovnou naskáču pro tuhle truhlu a nic tady. Jo, melon seedy. Tak aspoň že tak, protože melon seedy jsou fakt superový. Když tak bych ještě zítra rychle natočil tady díl z toho opuštěného dolu, protože se může stát, že by sem někdo přišel a vlastně mi to vybral.
Co se může stát a je to docela dost pravděpodobný. A slyšíme už pavouky. Já tady ty jeskyní pavouky nesnáším, ale máme docela dobrý brnko. Deed point je za play, takže kdybychom se náhodou zabili, tak... Tak určitě... O věci nepřijdeme, ale museli bychom sem hodně rychle jít. Aby jsme o ty věci nepřišli. Já mám taky tolik peněz a... Nepotřebuji nic kupovat. OK, tady nic není. A... Zase jenom železo, tyjo. Dneska hodně jdeme na železo, koukám, protože... Ne, kudy jsme? Tady jsme byli, tak zkusíme to teda tady. Aby to zase nebylo nějaký krátký opuštěný doly. To by mě docela mrzelo. Je ti vedro. No jo, kdyby taková zmrzlina v Minecraftu opravdu ochladila, což by byl asi vlastně přelom v technice. Kdyby prostě přes počítač vás to ochladilo. To by ale asi musel být hodně výkonný počítač, nebo respektive hodně dobře udělaný počítač, aby vás mohl ochladit vlastně. Ať je tam diamant. Ale se pumpkin seedy, musíme to brát takhle, máme vlastně základní ty, základní suroviny vlastně na farmu. Takže si myslím, že docela úspěch. Ty semínka aspoň, já vím, pro nikoho nic moc asi. Ty vole. Inteligentní skeleton! Tady někde jsou ty pavouci, já je slyším. Možná, že je taky slyšíte. Měli byste je slyšet, protože jsou zaplý zvuky. A máme tady docela málo FPS, což nevím jako z jakého důvodu. Ty, tady někde ty pavouci jsou. Je to docela velký, když to vezmete jako docela. Jo, tady jsme přišli odtamtud. Tak kde jsou? Krucinál, fagot, nemám rád, když tady hledám pavouky. Kor takhle v noci. Hej, tak co je? Zkusím se tady někde kostlivec nějaký, zkusím skočit tady dolů. Nějak se mi to neplatilo, koukám. Buglý štěrk. Hele, další. Nebyli jsme tady? Nic moc teda. Jdou další. A zase nic. Tyjo, nějak nám to nepřeje, slyším toho. Endermana. Který umírá. Umírající Enderman, umírající Enderman. Já to se nechci moc protahovat to video. Tam jako nedošánu jako. Protože se to strašně dlouho renderuje a štve mě to potom. Další! Tady jsme byli. Ježišmarja, my jsme se vrátili nějak nazpátek. Ku podivu jsme se vrátili na místo, kde jsme ještě nebyli. Hele. Jistě, že nejde diamonds. Look diamonds. Radši. OK, já bych to asi neprodlužoval už nějak, protože tady očividně už nic nebude. A zase to nechci, jak říkám, prodlužovat, protože by to se bylo zbytečně dlouhý. Já se teda s váma pro dnešní díl loučím, pokud by to fakt byl zájem, tady ještě o ten průzkum. Tak dejte like, jinak ještě bych se rád vyjádřil k jedné věci, co tam psal jeden hráč, nebo respektive fanoušek,
o tom, že série by byla lepší bez tohoto texture packu. Protože se mu nelíbí. Ale kdyby s tím byl opravdu velký problém, tak bych ho dal prostě pryč ten texture pack. Ale nikdo jiný o to vlastně nenapsal. Já jsem se chtěl s váma loučit, ale koukám, že tady ještě je nějaký železo a ještě tam vede cesta dolů, takže tam možná budou diamanty, já mám vždycky takový odhad na to. A prostě on psal, že se mu ten texture pack nelíbí. Jo, kdyby to napsalo víc lidí, se nám ten texture pack tam tady ten nelíbí, tak ho odendám, jasně. Ale tím vzkazím vlastně vzhled dosavadního baráčku, to za prvý. Protože vlastně to bude normální cobblestoneový barák. A tak. A nebo bych si ho prostě nechal a vy byste prostě... Jo, je to tam moje, OK. A tak, a pokud je opravdu tenhle texture pack byste neměli rádi, OK. Zruším ho, budu mít prostě defaultní nebo faithful, to je, ten faithful je úplně skoro jako defaultní, takže bych ho prostě změnil. Já si myslím, že tenhle texture packu to vypadá všechno jinak a vypadá i pěkně ten baráček, který jsem stavěl. A mně se i líbí ten šipek, takže nevím no. Já se teda s vámi loučím pro dnešní díl, doufám, že jste se bavili, aspoň v rámci možností. Pokud se vám video teda líbilo, zanechte like, pokud ne dislike, napište, co bych měl zlepšit. A pokud ještě nemáte odběr, klikněte na tlačítko subscribe, mějte se hezky a ahoj.